Gladiátor. Velký Gatsby. Postřelovač. Dovolená s andělem. A vůbec, Ježíš, ten nejprotivnější rekrant, jakýho jsem kdy viděl. Roky. Roky. Drž hubu. Jmenuji se Kentán, jsem z Montarži. Můj nejoblíbenější film Asterix a Obelix, mise Kleopatra. Není mě vidět jemně. Není mě vidět. Jemně trochu vidět. Kmotr? Sedm. What's in the box? Forrest Gump? Teorie tygra. Do těch říká neděkujte. 50 odstínů šedí. Oh my god. Nejoblíbenější film Lhář, lhář a božský brus. Čerty nejsou žerty. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Nedotknutelný. Nedotknutelný. No. Nein. Hrozně se mi rád Armageddon. Titanic. Kurva už jim tak. A teď si vás koupím. Všecky. A tady odebírej náš kanál.